Matoucí kouzlo, které spíš známe podle jeho zaříkávadla Confundo, slouží ke zmatení živého cíle. Sesláním tohoto kouzla není úplně lehké, ale většina kouzelníků ho dokáže bez problémů seslat. Čím více zmatený ale má cíl být, tím těžší bude správně matoucí kouzlo seslat. Jako příklad si můžeme uvést Mloka Skamandra, který se potřeboval ve Francii dostat na ministerstvo kouzel. Stačilo mu jen v momentu nepozornosti na strážníka, který furt hlídal kouzlo seslat a hlídač si myslel, že Mlok vůbec neprošel nebo že už byl zkontrolován. Mnohem těžší ale bylo seslání matoucího kouzla na Mundunguse Fletchera, což dostal za úkol Severus Snape od Brumbála. Cílem nebylo totiž pouhé malé ovlivnění mysli, ale Mundungus si měl myslet, že plán vyslat 7 potrů dostal on a ještě o něm měl přesvědčit Fénixův řád. I pro mocného kouzelníka jako Severus Snape tak byl tento úkol těžký. Confundus. Pojď, za chvíli ho to přejde. Matoucí kouzlo způsobí, že zasažená osoba se zachvěje a cítí se zmateně. Hlavním efektem tohoto kouzla ale je, že zasažená osoba může udělat to, co chcete. V tomhle směru je tak kouzlo trošku podobné kletbě Imperius. Rozdíl je však v tom, že danou osobu nikdy kouzelník neovládá, ale může jí vnutit nějakou myšlenku. Kromě živých osob taky kouzlo funguje na neživé objekty, které dokážou přemýšlet. Důkazem je například ohnivý pohár, který dokázal zmást Barty Skrk mladší, převlečený jako Alastor Moody. Ohnivý pohár je neobyčejně čaromocný předmět. Oklamat by ho mohlo jen výjimečné matoucí kouzlo. Kouzlo použil Mlok Skamandr na strážníka v Paříži u vchodu na ministerstvo kouzel nebo Barty Skrk mladší na ohnivý pohár. Ze studentů Bradavic pak kouzlem Hermiona Grangerová zmátla Cormaca McLegena, aby vyhrál výběry na brankáře nebelvírského fanfrpálového družstva Ron. Po ní kouzlo použil i Harry a ten jim zmátl hlídače u Gringotovy kouzelnické banky, když se pokoušeli ukrást pohárek Helgi z Mrzimoru. Ani Ron nezůstal pozadu a matoucí kouzlo použil na instruktora při zkouškách v autoškole a získal tak řidičský průkaz. Severus Snape tímto kouzlem vnutil nápad na 7 potrů Mundungusi Fletcherovi a kromě toho se také snažil přemluvit Brumbála, aby uznal, že toto kouzlo očividně použil Sirius Black na Harryho, Rona a Hermionu, aby věřili jeho verzi příběhu o tom, jak to skutečně bylo s Petrem Pettigrewem. Zaříkávadlo Confundo pochází z latinského slovesa confandere, které znamená v češtině zmást.